Ladies and gentlemen, it's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Are you ready? It's showtime. Prvý, druhý, zkouška hlasu. Nevím, jak mě slyšíte, natáčím pořád z telefonu, takže nic se neposunulo. Každopádně doufám, že jste si užili video, když jsem byl s Honzou Michlem alias Zoza.cz na rybách, nějakou srandu. Já jsem si tu výpravu užil moc, ale proto to neříkám všechno, jenom kdo to neviděl, tak někam do popisku možná dám link, abyste se mohli podívat, ale já si myslím, že všichni, co odebíráte mě, tak koukáte i na Honzu Michla. Každopádně, proč jsme se tu dneska sešli? Určitě víte, nikde jsem to já ještě osobně nezdílel, čekal jsem, až mi to přijde osobně, nevím, jestli už se to dneska dá koupit nebo koupit nedá, kdo to z vás má nebo už nemá, tak mi přišla včera, to znamená 6.9., mi přišla tato novinka, která momentálně se bude uvádět na český trh nebo celkově na celosvětový trh. Je to Deeper Pro Plus 2 a kluci z Litvy mi oslovili, zda bych na to neudělal nějaký porovnání, srovnání, recenzi a tak dál. Dělám to na vodě, takže možná párkrát nechtěně dám pauzu, protože fouká malinko vítr a unáší mi to od břehu ke břehu, takže když budu potřeba přejet, tak buď dám stopku, nebo možná to natočím celý, protože jsem video nezatáčel zatím žádný, ještě bych si měl dát možná na svém telefonu režim letadlo, aby mi nikdo do toho nezavolal. Vidíte, že je to úplně fungovalo, ještě jsem ho ani neodevřel. Samozřejmě čepici jsem si vzal, protože jsem exot a hned jsem zjistil, jaký jsem exot. Že to jde udělat prstem, jo, nechtem, že mám dlouhý nechty, protože jsem byl na minikůře, nebo pedikůře, nebo je to něco, to je manikůra asi, takže to, když tak tu plombu říznu, nechtem, jo. Na krabičce nic zvláštního, klasická krabička, rozdíly, který jsem v prvním nějakém rešerži, nebo jak to nazval, když jsem si to přečet, tak rozdíl je v tom, že je možná lehčí než klasický pročko, nevím, kolik vážilo pročko, tohle to váží 90 gramů, tuším stejně jako Deeper Chirp Plus 2. Má to 3 úhly kuželu, což vlastně někdo si může říkat, že to je takovej jako Chirp 1. Taky jsem se na to kluku ptal, oni mi řekli, že ne, že to Chirp 1 není, že Deeper Pro Plus 2 nemá funkci Chirp. To znamená, co to má, co si můžete přečíst na zadní straně. Teď to budu číst, protože nemám to naučený. Takže máte tam označení toho modelu, je tam, že to je propojený s Wi-Fi přes tablet, přes telefon a tak dál. Teplota použití je od minus 20 stupňů do plus 40 stupňů. Je v tom lionová baterka, která má 950 megahodin ampér, asi abych to řekl správně. Má to triple beam, omlouvám se, nevím, co je triple beam, zkuste vygooglit, nemám tady u sebe, mám tady telefon a teď to googlit nebudu. Každopádně GPS signál to vyhledává přes GLONASS, přes Galileo, BDU a nějaký QZSS, vůbec nemám ponětí. Jak jsem už říkal, váží 90 gramů, na výšku má 6,5 cm, dosah by měl mít 100 metrů. Jsem hloupý, že jsem si dneska nevzal sebou prut na Deeper. Mohli jsme to tady hned vyzkoušet. A úhly kuželů má 7%, 20% a 47%. Pokusím se sem někam dát k tomuhle tomu, když tady dám takhle tohle z toho, tak sem vedle se pokusím dát odkaz, když se mi to povede, pro porovnání Deeper Chirpu.
Takže vy z vás, kdo si to pustíte ze záznamu, si teď dejte pauzu a můžete si to porovnat, jestli to je rozdíl v čerpu nebo není. Co obsahuje balení? Balení obsahuje dvakrát šroub utahovací, teď mi někdo volá, USB nabíječku a takový ten pogumovaný kryt. A vydržte, já se podívám, jak je to hodně důležitý. Tak tohle důležitý není. A to je k tomuhle z tomu. Tak teď se pojďme podívat, co je vůbec uvnitř. Zkusíme ten můj ostrý nůž. Prořízneme tuhletu neprořízlou plombu. Někdo mi říkal, že bych měl, ale já to neprořízlu tím rektem, chápete to? Jo, dobrý. Někdo mi říkal, že bych měl spíš dělat komedianta, než nějakýho rybáře. Stejně ryby nechytám. Takže, malinko to natočím. Teď ani nevím, jestli mi to půjde vyndat. Myslím ten deeper, holky, prosím vás. Jo. Teď bych měl udělat jako white rebel travel. Wow! Ne, dělám si srandu. Tak. Krabice je prázdná, protože to má zbytek v druhé ruce, to je logický. Jak jsem říkal, jsou v tom dva úchyty na deeper, je v tom tenhle ten neoprénovej, nebo jak to nazvat, kryt. Tady máte chytře nabíječku vidět, ne jakoby v čerpu dvojce, že jsem si myslel, že tam není. Tady máte kabel k tomu. Každopádně, co rovnou teď vám musím říct, hned tady mě mrzí, že ani na čerpu dvojce neudělali tu věc, aby když už dneska ten trend je USB-C, že tam nedali kabel USB-C, je tam klasický mikro USB. A teď se můžeme podívat na tu samotnou kuličku. Samotná kulička vám přijde takhle přelepená, odstraníte samozřejmě, pod tím jsou ty dírky na ty utahování těch šroubků. Kam to nalepíme, takhle s bokem, kdyby jsem ho potom někomu věnoval nebo udělal na to aukci. Zásadní rozdíly se koukneme. První rozdíl oproti... Počkejte, ještě tady to odmontuju jenom, ať vidíte bez toho. Ten zásadní rozdíl, ten, který je okamžitě viditelný a to prostě nejde nepoznat. Deeper chirp, jak poznáte od chirpu dvojice. Jo? Takhle vypadá Deeper chirp Pro Plus 2. A takhle vypadá Deeper Chirp Plus 2. Takže rozdíl je jasný. Rozdíl je minimálně v barvě. Uchycení je absolutně stejný. Šipky absolutně stejný. Váha. Myslím si, že stejná. To jsme samozřejmě viděli už předtím. A hodně lidí se mě ptá, jestli taky mi hnědné nebo černé, nebo jak se můžu říct, začerňuje ten jeden z těch kontaktů. Tak vidíte, že i mě ten, nevím jestli u vás levo nebo vpravo, prostě tenhle ten mám tmavší a když vám přijde fungonový deeper, tak jsou oba takhle pěkně stříbrný. Jo? Tak to je první rozdíl. Doufám, že ho kluci nabili, protože já tady sebou mám ty vlastně powerbanku, odevřem ho, tam bude samozřejmě přesto takovej ten kryt, přesně tak. Tak vidíte, že tady si sundáte znova tenhle ten čumprlík, nabíjí se standardně jako každý jiný, tady tímhle s tím, v každém videu to říkám, nezapomeňte pořádně zamačknout tuhle tu gumičku, která tam je. Už v minulém videu jsem ukazoval vám trik, jak vždycky dát šipku na šipku. Doufám, že to půjde i tady u toho. Takže šipku na spodku byste měli dát proti nápisu deeper. To znamená, když to dám takhle proti vám, tak tady mám šipky, tady mám nápis. Takhle to přisadit a teď si myslím, že v tenhle okamžik, to dám radši takhle úplně, protože jsem exot, tak v tenhle okamžik, kdy začnete utahovat, tak si myslím, že na konci by měly být čipky proti sobě. Uvidíme, jestli jsem nekecal. Dobře, já.
Takže tohle to máte první trik, jak vždycky utáhnete echolot do správného čeho? Prostě jak ho utáhnete správně. Takže tak. Teď dám chviličku pauzu, připravím si to a pokusím se sem dám potom i střih tabletů, jak ho budu spárovat, jo? Protože si ho dám na držák na loď. Tak zatím. Tak, hlásím se ještě jednou. Teď vám ukážu, jak to tady mám připravený. Nic jsem nedělal. Echolot mám tady, který ještě nebyl ve vodě. Já doufám, že byl trošku nabitý. Tady mám připravený tablet, kde pravděpodobně sem nebo sem vám dám teď obraz z tabletu a jdeme zkusit spojit první připojení, jak bude vypadat. Nevím, jak to budu mít já, jelikož mám v telefonu propojených než počet už echolotů, tím jak je zkouším jedny nebo druhý. Teď to musím dát tak, abych se vám líbil trošku taky, tyva, hlavně holkám, jako vám klukům, ne? Já dělám to hlavně pro holky, to video, tyva. No, dobrý, okay. No. Já si prdel, samozřejmě. Tak, teďkon co zkusím. Teďkon v první řadě dám echolot do vody. Tak, echolot mám ve vodě, teď mi začne svítit sluníčko, to je taky skvělý. To jsem potřeboval, abyste mě viděli špatně. Ale když se daří, tak se daří. Teďko na tabletu zkusím dát připojit. Jenomže si mi to asi chci připojit k čipru 2, takže to nechci, takže dáme zrušit. A musím teďko pravděpodobně najít na Wi-Fi. Deeper, vidíte, že se mi tady ukázal Deeper Pro Plus 2, nějaký blablabla, keci v kleci. Na to klikneme. Připojeno bez přístupu k internetu, OK, jdeme zpátky do aplikace a v aplikaci vidíte, že si máte nastavit telefon. Provedu vás, ano, připojit chceme a teď vás provedu zase další, jasně, další, víme, nemáme dál bacha na kameny, jak to máme udělat, jak se má držák dát na vodě a tak dál. Jasně, zabráníme nárazům, pomůžeme vám, OK, pomohli nám připojit a teď dám nový standardní scan. Nový standardní scan, tady můžete rovnou vidět, kde jsem. A okamžitě připojení. Pode mnou 20 metrů hloubka. Hele, já vám malinko popojedu, ať mě nevidíte ve sluníčku, jo? Vydržte. Vydržaj, maladěc. Aspoň uvidíte, jak ukazuje i za jízdy. Hned rovnou otestujeme. Jo, a kdyby někdo tady byl nějaký fitness trenér, prosím vás, tady potřeboval pomoct s jídelníčkem, aby nebyl tlustý jako prase, jo, na ten balaton. Vidíte, že z výroby mi přišel nabitej na 67%. Jo, to je další věc, kterou jsem někde četl, že je taky rychlejc nabitej než klasický pročko, že má to a má hlavně větší výdrž, tuším. Ale jak jsem řekl, na konci vám sem dám buď někam do popisku na PDF-ko, nebo kde jsou nějaký data, dneska už si to dokážete zjistit i na netu. Takže, hele, ukazuje takhle pěkně, nějaký sumec se tady zvedá. Jedu na prostřední kužel. Základní citlivost mám na 100%. Uvidíme, vydržte chviličku. Zkusíme schválně, když beru na lodi. Bude ukazovat rychlost. Vidíte, že okamžitě mi ukazuje 7 km v hodině, že jedu. Tady kdybych dal jiný kužel, tak možná bude ukazovat líp. Normálně mi přijde, že ty kužele fungují rychlejc než na Herpiu 2, to přepínání. No, už jsem to zařek. Už teď jde taky. No to slyšku snad bez jít i tady. Já se pokusím zajet co nejvíc do zátoky. Tady vidíte, že jedu skoro až ke kraji.
vidíte, jak dám pomalinku, jak okamžitě mizí veškerý ruchy. Tak, ještě trošičku zajedu, který mi fouká ze zátoky ven, tak... Tak si řekneme, hej, no, to je jedno, snad se tady do té bojky nezamotám. Ještě se jestli si s dovolením napiju, jestli vám to nevadí, abych neměl vyschlo v krku. Předtím jsem měl 7 minut, teď mám 5 minut, no, tak... Tak a teď, co si ukážeme, já si ten tablet vezmu do ruky, abych vám mohl tady ukazovat někde vedle. A tam bude samozřejmě obrázek, takže... Standardně tady máme klasický, na dírkách, ze břehu na lodi, základní echolot, rozšířený, nevím, co to tady je, nezpracovává data, nevím, co to znamená, úhel paprsku, to si potom porovnáme s čirpem, mám tady i čirp, takže tam dám čirpa, vidíte, že když dám 47 úhlovej paprsek, tak je to ve větším vlastně kůželu. Teď ty čáry, co znamenají, tak osobně si myslím, že jak jsem přijel, tak to vylákalo slunce ze spoda ze dna a ty čáry některý, většina těch čár, jsou bubliny, jak oni zvedli tady pode mnou to bahno nebo takový to... Třeba tohlensto je podle mě ryba. To, co je takové v prostředku, pokusím se to označit. I ten oblouk vypadá, že by mohly být ryby, jo? Dáme tam nejužší kužel. V nejužším kuželu vidíte, že pode mnou 8,7 metrů, voda furt krásných, skoro 24, nebo ne skoro, ale 24,4 stupňů. To dám takhle bokem, aby se to tam vešlo, nebo to dám takhle. Počkej. A se svítí sluníčko, no to je jedno. Prostě tady někde bude ten echolot. Vidíte, že na tom nejužším vám to neukazuje skoro žádnou rybu. Mám tady někde vábničku, zkusím bouchnout, jestli se mi to teda povede, takhle bez přípravy. Tady zabouchám a tam skočil nějaký kapr. Takže na nejužším nic, zkusíme na středním, jestli my jsme něco zvedli. Na středním vidíte, že jsme něco zvedli, ale prut tady sice mám, ale zatím ho nemám připravený, takže ten ukazovat vám nebudu. A na širokém úhlu uvidíme co? Na širokém úhlu vidíme tečky. Jak se těch teček zbavíme? Těch teček se zbavíme tak, že houpnete citlivostí a dáte si to tak, abyste viděli pouze ryby. Dejme tomu, že takhle vám to nebudou vadit ty tečky. A v tenhle okamžik už byste viděli i ryby, kdyby šli nahoru. Já zkusím ještě bouknu, jestli něco zvedneme. Jenže slunci podle mě teď moc nereagujou. Pode mnou 10 metrů hloubka, 24,4 nebo 24,2 je teplota. Na uším kuželu máme nějakou rybu, ale tady vidíte, že se něco zvedá dole. Přidáme si malinko citlivost a to může být klidně, tohle můžou být bubliny. Že dole byla nějaká ryba a zvedá bubliny nahoru od toho dna. Tak co tady máme dál? Výskyt ryb si můžete zapnout samozřejmě jako kdekoliv jinde. Teď vidíte, že vám to bude ukazovat ryby, ještě vám to i pípalo. Hele, kluci, jestli si to chcete naučit pořádně s echolotem, já si teda moc úplně perfektně neumím, ale doporučuju a i ty profíci, který vlastně občas sleduju i já, tak chytají bez ikon ryb. Prostě naučte se rovnou od začátku, se snažte učit bez ikonu ryb. Takže ty vypneme. Klasická, tady ta aplikace se nemění, prostě je to aplikace pouze jenom jiný deeper. Takže klasický scan, jakoby barva deeprácká, přes den. Mně se líbí ještě ta noční, takže já převážně chytám za tmy, chytám na tuhletu noční a přes den chytám za na tuhletu světlou. Co víc bych vám mohl tady ukázat, ale tady je, když máte rybaření na ledu, na dírkách, to je pravděpodobně asi jenom, ne, to já tam mám den, takže můžete na dírkách chytat i přes noc, 100% přesně tak, já tam dal rovnou den. Vidíte, že tady ještě můžete na dírkách si dát
úhel paprsku jiný, široký a úzký. A to je docela, počkejte, to je celkem zajímavý. To jsem si nevšiml, že předtím šlo. Mám za to, že předtím šel jenom jeden. Teď vidíte ty bubliny vlastně, jak jdou nahoru, jak to letí až k hladině, že tohle to nejsou žádný ryby. Já se uslyším, tak já si nafackuju. Dobrý, takže dáme sken ze břehu. Když bychom dali sken ze břehu, tak by nám to mělo ukázat, kde jsem já. Vydržte, teď to hledá. Teď to hledá mě. Nebo takhle, mě to našlo, kde jsem, ale hledá to ještě GPSku. Když já jsem v takovém, nevím, no, jak tady najdeme, uvidíme. Zkusím s tím malinko hnout. Hledám GPS. To asi zrychlím tekonco, ale nechcete na to koukat takhle, jak to bude hledat dlouho. Já se napiju. Během toho to možná nekompé rychle uvidíme. Doufám, že to tu GPSku teda najde. A GPSka nalezena. Nalezen signál GPS, takže v pořádku. Takže vidíte, že GPSka funguje. Bytle. Tak. Co dál? Tady vidíte nahoře nějakou rybu, která je v 7 metrech rovnou. Zkusíme si ten sumec, jestli poleze nahoru nebo dolů. Je vidět, že to má úplně na salámu. Takže to je takhle. Tady klasika, offline mapy, to je, tady vidíte, že mám, co tam mám já, nějaký historie, synchronizace výletů, no tak to než načte, tak to dělat nebudeme. Co tam máme dál, prémiový, to, jo, další věc, kterou jsem vám chtěl říct, tak samozřejmě i k tomu len, tomu echolotu, získáváte na, tuším, ano, na 3 měsíce získáváte data kompletně celého prosonorovaného, to, co má echolot Deeper, nebo to, co má ta společnost Deeper od lidí, data, dejme tomu, že tam je skoro, myslím, že skoro celá Evropa. Super, která věc je, takže má baterka vydrží 9 hodin, to jsem nezmínil, takže baterka vydrží 9 hodin a že má 3 úhle kuželu, to už jsem vám říkal. Jen to nemá prostě ten čirp. Můžete to chytat, jak tady píšou, na ledu, na lodi, ze břehu chytat ryby, nebo skenovat ryby. Hele, k tomu není co víc říct. Prostě takhle vypadá skvěle. Mám na šňůře. Takhle vypadá skvěle vzáru na držáku. No a já tam jdu dát teďkon čerpa. A koukneme se, jestli ten čirp ukazuje nějak o trošku líp nebo stejně. Já si myslím, že budou ukazovat stejně, že si možná kluci malinko naběhli. Měli tam dát alespoň už, jak jsem řekl, USB-C, ale hele, uvidíme. Takže tohle bylo v krátkosti k propulsku dvojce. Myslím si, že bude skvělej. Hele, kluci, je tam zase úspora, mám za to, nevím teda cenu úplně přesnou, jsem nekoukal, tu vám sem teď dám, tuším, že to je něco přes 6 tisíc, jestli jsem to dobře někde zahlédnul. A čip dvojka stojí 9 tisíc, je to pořád 3 nebo 2,5 tisíce úspora. Myslím si, že pro plusko dvojka bude dobrá volba pro vás, pro ty, kteří finančně na to nedošáhnou. Každopádně já se pokusím je ukecat a na tenhle ten čirp 2 plus se pokusím udělat třeba aukci, nevím, když mi to dovolí, udělám, když mi to nedovolí, budou chtít, aby jsem si ho nechal, tak si ho prostě nechám na testování. Každopádně, když se naučíte na něčem lepším, tak ho nechcete prostě z Mercedesa S-kovýho jezdit v C-čku, prostě to tak prostě je. Takže za mě to je všechno. Překvapuje mě, že mě GPSka z echolotu ukazuje jinde, než i když já ten tablet, pozor, já tablet nemám připojený k internetu,
Nevím, no. Ukazuje nádherně, úplně stejně, takhle si stáhnete citlivost. Já si myslím, že dobrá volba. Pro vás, kteří jste fanouškové, máte třeba obyčejný pročko, pro plusko jenom obyčejný, chcete upgradeovat, zkuste ho dát nějakým dětem nebo do nějaké, ale tam je pěkná ryba, do nějakého kroužku, a nebo ho prodejte taky a kupte si tohleto. Bude to stát za to, za mě nádherný. Zkusím ještě teď, jak se rychle připojí. Teď ho vyndám z vody, co to udělá. Tak, teď je mimo vodu. Píše mimo vodu a teď vám řeknu, teď já to neuvidím, co se stane na tabletu, ale řeknu vám, kdy bude teď ve vodě, jo, vydržte. Teď je ve vodě. Okamžitě běží. Hele, to spojení hledá GPSku a vidíte, že GPSku, hele, počkej, ještě hledá. Nalezen. Takže GPSka nalezena okamžitě, může na jeden doporučit. Jdem se podívat na čerpa, na rozdíl. Tak, jsem tu znova. Teď jenom zapnu tady rekordér na tabletu zase opět, jestli se mi to nějak tak spustí nebo nespustí. Počkejte, vytře plus. Nahrát video chceme. Jasný, za 3 sekundy zapneme aplikaci. Teď dávám do vody, ať to vidíte. Už mám tady čerpa dvojku. Teď je ve vodě a teď uvidím, co mi udělá aplikace, když se budu chtít připojit. Dáme pryč. Zkusíme se připojit znova. Co to po mně bude chtít nebude. 63%, což je hloupost. To já mám podle mě čerp nabitej navíc. Sken ze břehu. Nový standardní sken. Uvidíme, já si myslím, že teď se mi nepřipojí, já musím asi tu aplikaci. Já jsem ji nevypnul, to znamená, že možná bude muset stačit jenom tady najít, zapnout a vypnout, dáme Wi-Fi, zapnout. Tak, teď zaplout, jestli nám to najde něco jiného. Počkejte, já to zase vypnu, tak já jsem dobrý exot. Zapnout. No. Doufám, že jsem si to teď nějak nepodělal, protože jo, on takhle, on mi ještě možná snímá, jak je mokrej. Tak mi asi pravděpodobně snímá ještě tohleto pročko. Což my samozřejmě nechceme, když máme ve vodě už chirpa dvojku. A už se tam objevil chirp 2, takže dám připojit. Připojit. Otevřeme aplikaci. Mimo vodu, ano, teď ještě mimo vodu a teď se dívejte, teď ho dám do vody. Tak je ve vodě, dáme nový standardní sken, okamžitě běží. Zkusím dát, jak tady funguje GPSka ze břehu. Hledá signál GPS, hledání GPS. Chviličku vydříme. Se napijem zase, kdybychom to potřebovali zrychlit. No tak, come on. GPS nalezen. Sice o trošku jiný jsem, já už se dorovnává. OK. Vidíte, že jsem se sám podíval, jak mi to nalezlo, kde jsem byl u kraje, tak jsem se sám podíval, že to není možný, že takhle nejsem. A teď vlastně tablet teda stojí, ale ukazuje správně echolot. Protože přesně vidím, kde jsem teko na té hraně, tady na hraně té zátoky. Vidíte, že to tu je absolutně bez ryb, nevím, jakou mám citlivost danou. Dáme citlivost 100%, koukneme se, jestli je něco na širokým. Voda, vidíte, 23,2, ale teď předtím jsem byl v zátoce, takže tam možná byla teplejší voda. Teď jsem byl malinko, už mi to vytáhlo ven na volnou hladinu. Vidíte, že na širokém kuželu tam jede nějaký, myslím, že to bude sumec. To, co vyjelo nahoru, dole je taky nějaká ryba.
Zkusíme se podívat, jak to vypadá na úsím kuželu. Vidíte, že tam mám úplně stejně na tom úzkým, jak jsem měl nahoře ty čáry, tu hladinu, tak je absolutně stejný, jako bylo na proplusku dvojce. A teď tam byla nějaká ryba, akorát jsem to přepnul na úhel na sedmej. A tady už vidět není, tady už je to uší. Jinak tady aplikace furt stejná, tady vidíte, že nespracovává data, nevím, co to znamená. Dáme pryč, všechno stejný. Myslím si, že úplně velikánský rozdíl mezi Chirpem, Chirpem 2 a Chirpem a Propluskem 2. Ty rozdíly nebudou zásadní, doufám teda, mimo nabíjení. Určitě bude výdrž baterie, ten u Chirpu 2 je 15 hodin a to vám můžu sám osobně fakt říct, že nevím, jestli 15 hodin, já jsem nikdy tolik nevydržel u vody. Možná, jak dosledujete Petra Touše, tak jste viděli, jak Peťa Touš byl teď naposledy na Sumcích na Vábničce, nevím, jak bude dlouho, ale po podle mě 2-3 hodinách řekl, že už je vyřízený z toho, jak sedí na té lodi a jak ho bolí záda, jak všechno. Neumím si představit, že někdo z vás bude na lodi 15 hodin, prostě no nebudete nikdo, já tomu nevěřím. Takže stejně si dokážete ten telefon nabít a 9 hodin vám stačí, jak na klasickém čerpu, tak na Propus 2 vám to stačí. Za mě skvělý echolot, je to levnější verze čerpu, takže kdo o tom budete uvažovat, určitě kupujte. Bude 100% k mání u Peti Touše na jeho stránkách než.cz. Myslím si, že ho tam bude dávat určitě taky. A to je všechno. Já jdu zkusit chytit nějakou rybu. Jestli vůbec teda něco já umím chytit. Já jdu nahodit tenhle ten prut, který tady mám. To vám můžu ještě udělat recenzi na prut. Tak jdu nahodit tenhle ten prut, který jsem si koupil od Romana Matuly. Je to Hellcat. Je to Ares, doufám si říct. Ano, Ares. Je to 195 centimetrů, má gramáž 100 až 170 gramů, je to v jednom díle, naviják, na tom používám pen 460, šňůru, koho by zajímalo, tak šňůru používám Berkeley, Vimplešku mám za to, pardon, nepovím vám teď, na kolik to mám gramáž, to nevím. Takhle tu sestavu jsem si pořídil díky tomu, že mi teda doporučil Láďa Hrdlička, kdo sledujete Láďu Hrdličku na Facebooku, tak určitě víte, že Láďa Hrdlička je jeden z top, ne-li top a ne-li nejlepší sumcář v České republice. Od toho by jsem se chtěl jednou prostě začít učit a jezdit i s ním. Když by to dovolil, natočil bych někdy s ním video. Zatím se mi to nepoštěstilo, jelikož je brutálně zaneprázdněný, ale nikdy neříkej nikdy. Já už řekom v hlavě místo sumců mám zase Balaton. Možná na to video řekne i Peťa. Kdo dokoukal až sem, tak bych vás chtěl poprosit, jelikož jsou tam teď nové podmínky. My budeme odjíždět okolo 20. nebo 21. října na Balaton a musíme mít 10 saků plavoucích, který mají tuším rozměr 120 na 80. Údajně budou tolerovat, i když to bude na 120 klasický na 55. Takže jestli z vás někdo by nám tenhle ten plovoucí sak mohl půjčit na týden, určitě vás v tom streamu, který tam pojedeme, zmíníme, dáme tam na vás nějakou reklamu, když jste nějaký rybáři, začátečníci a tak dál. A budeme rádi, když nám pomůžete. To je všechno. Mějte se hezky, skládejte desky. Já doufám, že tohle vám trošku pomohlo někomu v rozhodování, co si kdo budete kupovat nebo kupovat nebudete. Nedělám to, že žádného profitu a dělám to hlavně pro vás. Tak se mějte, kucí, a ahoj. Jo, a ještě holky, vy taky se mějte samozřejmě, jsem zapomněl, jako jsem řekl kucí, ale hlavně jsem myslel holky. Čau.